Sledujete hlavní zpravodajskou relaci televize Nova dnes s Lucií Borhiovou a Gabriem Korantengem. Vám jako varování pro všechny lidi, aby neriskovali své životy, pustíme nahrávku, o které v posledních hodinách mluví celé Česko. Armáda zombie, co proti nám bombí, my máme fizi manigan, tak v pohodě dobrý. Nebylo to hezký, ale co naděláme? Nehodami mladých řidičů se zabývají dopravní experti. Několik let se snaží o změnu v zákoně, která by snížila počet smrtelných nehod na 10letých. No a s námi je teď ve spojení dopravní expert Robert Kotte. Jak časté jsou nehody mladých řidičů na našich silnicích? Děkujeme za vaše odpovědi. Kuriozní zásah za sebou mají strážníci z Kladna. Zachraňovali Babiše, který hlavou uvízl v kelímku od jogurtu. Zmateně pobíhal po silnici a hrozilo, že ho něco přejede. Provoz na letišti Václava Havla v noci zkomplikoval Miloš Zeman, který se přes ochranný plot dostal na letištní plochu. Z té se ho snažila dostat cizinecká policie. Nakonec ale musela zvíře utratit. Dobrý večer. Ano, už za chvíli bude hostem událostí zkušený politik, dlouholetý sociální demokrat, někdejší předseda sněmovny i vlády. Po 7leté pauze se před 2 lety Miloš Zeman vrátil do politiky a teď nazbíral nejvíc podpisů pod prezidentskou kandidaturu. Jeho život tvoří v tuto chvíli, jak sám říká, pornografie. My se omlouváme za technické problémy a budeme se těšit v dalších zpravodajských relacích.